Čau přátelé a kamarádi, já jsem Micha Brnátek a dneska se koukneme na tuhle malou konzolku od finské společnosti Loupdek, kterou už asi měsíc používám po svou postprodukci. Ukážu vám nějaké nastavení, co to vlastně všechno umí a jak si zrychlit postprodukci zhruba o 1/3 času. Na konci dnešního videa se koukneme ještě na pár tipů ohledně Lightroom Classic, jako zrychlit a jak se nezbláznit z toho, že se pořád zpomaluje. Tak jdem na to. Pro ty z vás, kteří by teď třeba už chtěli odejít a říkají si, tahle konzole není pro mě, tak jenom jedna rychlá věta. Pro mě, jako pro svatebního nebo reportážního fotografa, je daleko příjemnější mít ty atributy fotky takhle krásně v ruce a celou tu konzoli si nastavit přesně podle toho, jaká potřebuju, než 8 hodin denně editovat svatbu s myší v ruce a hledat v Lightroomu pořád nějaký titěrnosti. Jo, konkrétně ten 5K displej je strašně jemný a já jsem z toho byl hrozně unavený. Teď nejenom, že se to moje workflow zrychlilo, všechno jsem si nastavil tak, jak jsem potřeboval, přesně na míru, ale po tom celým dnu editování nejsem tak unavený. Já když jsem se koukal na stránky výrobce, k čemu je ta verze Live primárně určená, tak jsem zjistil, že je hlavně na streamovací software. Nicméně, když jsem se potom proklikal dál, tak jsem zjistil, že to umí ovládat například Ableton, Capture One to umí, Premiéru, co jsem se díval, tak DaVinci Resolve zatím jenom v beta verzi a samozřejmě můžete s tím ovládat i svůj operační systém. To znamená, že já když třeba needituju, tak to mám jako ovládání zvuku, anebo si můžu prostě poladit klidně i jas podle toho, jaká je denní doba. Jo? To znamená, není to pouze konzolka na to, abyste editovali, ale je to v podstatě takový ovládátko vašeho operačního systému. Já jsem se dostal tady k té malé verzi Live přes tuhletu velkou konzoli, která se jmenuje Loupdek Plus. Je to v podstatě přednachystaná klávesnice pro program Lightroom Classic a obsahuje spoustu jak otočných knoflíků, tak přednastavených tlačítek. To znamená, vy si nainstalujete software do počítače, připojíte to k USBčku, otevřete Lightroom a můžete okamžitě editovat. Vidíte přesně na těch popiscích, s čím hejbete a v podstatě nemusíte se nic učit, jenom vlastně mozek si musí zapamatovat, kam šahá. Já jsem byl s touhle verzí docela spokojený a v podstatě se mi zrychlila postprodukce zhruba o 1/3, kdy jsem stáhl v podstatě denní práci z 8 hodin zhruba na 5,5 hodiny, ale čím dál častěji, nebo čím víc jsem ji používal, tak jsem se pořád dostával do takové pasti, že si ji nemůžu nastavit podle toho, jak já sám potřebuju. Ona sice obsahuje pár tlačítek, na který si můžete nastavit funkce, které potřebujete, ale ty tlačítka jsou buď hrozně malý, což jsou tady ty vlastně krajní, nebo tyhle, a nebo jejich má, těch velkých je málo. A to mě začalo vlastně ke konci trošku limitovat. Další věc byla ta, že jsem měl dvě obrovské klávesnice na stole a když třeba editujete a někdo vám napíše zprávu nebo přijde mail a chcete se podívat, tak já jsem se buď špatně dostával ke klasické klávesnici, anebo jsem ty klávesnice pořád musel na stole přehazovat. Což mě časem vlastně začalo trošku vadit a začal jsem přemýšlet o tom, jestli to workflow na pracovním stole si trošku nevylepším, a nebo jestli neexistuje jiný nástroj, který by mě mohl pomoct tak, abych si mohl přesně naprogramovat funkce v Lightroomu, který potřebuju používat. OK, teď jsme se prokousali cestou, proč jsem vlastně vyměnil tu velkou klávesnici za tuhle malou konzoli a teď se pojďme podívat na základní představení, co tohle vlastně umí. Já když jsem ji vlastně vybalil z krabice, tak jsem se trošku lekl, jak hrozně malinký to je a jestli to vlastně bude stabilní na stole. Ale díky tomu, že ona má v podstatě takový malý stojánek na přidělání, a tak ta stabilita je úplně skvělá. A v podstatě mi to nedělá problémy, i když mám poměrně dlouhý prsty s ním pracovat a v podstatě na tom stole se to vůbec neposouvá. Jo. Ta konzole vlastně obsahuje 6 otočných diálů, s kterýma když točíte, tak se vám například mění expozice. Můžete ty tlačítka ještě taky zmáčknout, tím pádem se vám resetuje ta expozice třeba na nulu. Jo? Takže 6 diálů, všechny jsou volitelné. A k tomu máme 12 dalších tlačítek, které nejsou stisknutelné, ale jsou dotykové. A vždycky vlastně vidíte díky tomu podsvícenému displeji, na co mačkáte.
Dál jsou tady po bokách takové plošky, na které když swipenete prstem, je to v podstatě úplně stejný jako u mobilu, tak se vám zobrazí další funkce. To znamená, představte si, jako byste násobili celou tu obrazovku a vy se v podstatě můžete tím swipenutím propadnout do dalších podúrovní. Jo? Celá ta konzole je programovatelná pro všechny tlačítka. To znamená, jak si to nastavíte, tak vám to ten software zobrazí. Tak, a poslední věc, která tady je, je tady 8 tlačítek, z toho 7 je programovatelných a to jedno má v podstatě funkci takového escapeu, že vás vždycky vlátí do té základní úrovně. Takže 7 tlačítek s pevnýma funkcema. To znamená, že ať jste například v Lightroom Classic, v jakékoliv úrovni, library nebo develop, to tlačítko má pořád stejnou funkci. Já vám teďka ukážu, jak mám tuhle konzolku nastavenou pro sebe a jak se mě s ní pracuje. Tak jo, pojďme se teď kouknout na nějaké to detailnější nastavení téhle konzole. Když si takhle klikneme na Lightroom, tak se okamžitě vlastně propadneme do samotného programu a já vám teď ukážu, co mám nastavený na kterým tlačítku. Tohle už jsme si říkali, že vlastně funguje tak jako takový escape a vždycky vás vrátí do nějaké základní polohy. Na tlačítku 1 já osobně mám library a jak už tady můžete vidět, tak tohle jsou vždycky funkce pro ty samotné tlačítka a tohle jsou vlastně funkce pro ty otočné diály. To znamená, že když teďka takhle otáčím, tak se mi mění další jakoby, fotky, které si chci prohlížet. Tady mám velikost náhledu, to určitě víte. A tady mám rovnou expozici, to znamená, že už na těch náhledech si můžu zvedat nebo snižovat expozici tak, abych viděl hezky na detail a mohl jsem si potom k té fotce vlastně přiřadit nějakou značku. To znamená, já jsem si v tom samotném softwaru nastavil, že na těchto tlačítkách chci 3 a 5 hvězdiček, na tomhle vlajku a tady mám ještě k dispozici nějaký barvy. Potom tady mám copy, tady mám paste, a tady mám volby zobrazení, to znamená, buď se koukám na grid, nebo se dívám na takovou tu zvětšeninu toho náhledu a vlastně mezi nimi si přepínám podle toho, kde zrovna jakoby v tom editačním programu pracuju. Když chci nějakou fotku rychle vyexportovat, tak už tady v library mám export dialog, to znamená, že po zmáčknutí se mně zobrazí tabulka, co si přeju vlastně vyexportovat ven. OK, pod číslem 2 já mám samotný develop a tady je to samozřejmě jasný. Úplně nejblíž ruce mám expozici a highlighty, protože jsou to dvě věci, s kterými nejvíc pracuju, když vlastně zpracovávám samotný RAW. Vibrance občas dolaďuju, teplotu, tam je to jasný a samozřejmě s tím souvisí ten tint. A pak já ještě taky docela často používám blacks. Jo, když si takhle swipenu, tak se dostanu vlastně do té podnabídky a ty otočné diály změní, vlastně všechny ty diály změní funkci podle toho, jak jsem si to nastavil samotným softwaru. Tak, na tlačítkách věci, které nejvíc používám, takže štětec, spot removal, kruhový filtr crop a v prostřední řadě mám nastavený copy paste. Tady je čistý copy, tady je paste. Když si skopírovat úplně všechno, tak tady mám k tomu přizpůsobený další tlačítko, anebo skopírovat z předcházející fotky, což taky na svatbách docela často používám. Samozřejmě export, když chci něco okamžitě vyexportovat, když potřebuji něco srovnat a vlastně jeden krok zpět. Dál se můžu ještě propadnout do další tools page, jo, kterou jsem si vlastně nastavil, nebo možná už byla nastavená vlastně z výroby. Když si takhle swipenu, tak všechny ty otočné diály mají ještě druhou úroveň a já se dostanu vlastně k dalším atributům té fotky a můžu si to zase ladit, jo? Takže na dvojice mám develop a takhle s ním pracuju základně, zatím mi to úplně stačí. Co se týče trojky, tak tam mám svoje presety, to znamená nějaký BVčka, nějaký importní, něco na svatbu a něco, co si prostě zkouším, nějaký nový věci. Takže tady myslím, že to je jasný, nicméně je to zase, jsem v developu, na čtyřce mám všechno, co se týče exportu a to, co vlastně rychle potřebuji vyexportovat. Na 5C já mám tlačítko Alt, to znamená, že když používám štětec a potřebuji ho odmazat, tak vždycky zmáčknu 5 a začnu odmazávat, ono se mi to změní vlastně jakoby na minus.
Na 6 mám preview foto a na 7 mám next foto. Takže tímhle si vždycky přepínám. Jo, tyhle 3 tlačítka vlastně nemám naprogramovaný na jakoby to, kde jsem v tom programu, ale vždycky jenom s nima posouvám. A tohle je, jak už jsem říkal, ten alt, který používám vlastně při jejich štěpcování. A to je vlastně všechno, co se týče tady těch pevně nastavitelných tlačítek. That's all. Takhle se vrátím na začátek a jsem vlastně v developu. Pojďme se teďka ještě kouknout na samotný software a jak vlastně tu konzoli nastavit a přiřadit ty funkce těm jednotlivým tlačítkům. Úplně na začátku je potřeba se trošku v tom softwaru zorientovat a zjistit, jak to vlastně celý funguje. Takže nejdřív si nastavíme konzolku, kterou jsme si koupili. Vybereme v mém případě Loupdeck Live a software, který chceme editovat. To znamená Lightroom Classic. Vzhledem k tomu, že Lightroom Classic je nativní pro tuhle konzolku, tak už z výroby jsou některé sekce přednastavené. To znamená, že tam najdeme části jako Develop a Library. A pod ty si můžeme vytvořit jednotlivé vlastní stránky, po případě tam nechat ty, které jsou tam přímo od výrobce nastavené. Je to úplně jednoduchý a já vám vlastně ukážu, jak to celý funguje. Pojďme si teď ukázat na konkrétním případu, jak přiřadit otočným diálům funkce developu. Stačí kliknout v podstatě na develop a dial page a rozbalí se vám tohle menu, kde já už mám přiřazený jednotlivý pozice a různé funkce, tak jak jsem vám ukazoval svoje nastavení. Tuhle pozici jsem nechal záměrně volnou, abych vám ukázal, jak v podstatě jsem dostal tu expozici, kterou jsem tam měl nastavenou. Úplně nejjednodušší volba je jít do vyhledávače a zadat prostě exposure. Tady dole se vám objeví funkce Basic Panel Exposure, kterou jenom myší přetáhnete na tu vrchní pozici a tím pádem se vám přiřadí automaticky i Press Action a to znamená, že když ten knoflík zmáčknete, tak se vám expozice resetuje do výchozí pozice, tedy 0. Úplně přesně stejně jsem nastavil i ty ostatní tlačítka a jakmile jsem měl všechny pozice zaplněný, vytvořil jsem si druhou stránku, kterou jsem zaplnil úplně stejně a na kterou se dostanete tím swipenutím na tu plošku. Těch stránek může být neomezeně mnoho, ale mně vlastně teďka aktuálně stačí tyhle 2 na to, abych používal všechny ty základní funkce developu, které potřebuju na ty otočné knoflíky. Otočné diály máme v podstatě nastavený a pojďme si ještě něco ukázat k těm dotykovým tlačítkům, které jsou vlastně tady uprostřed té konzole. Tam zase stačí kliknout v developu na touchscreen and page a je to v podstatě úplně stejný systém, vlastně s rozdílem, že přetahujete ty funkce na ty jednotlivý tlačítka. Takže tady si třeba můžeme vyměnit tenhle filtr, já to mám teďka radiální a takhle si ho vyměním za odstupňovaný. Jo, stačí vlastně jenom tu funkci si vyhledat a potom přetáhnout na to samotné tlačítko, tím pádem je to nastavený. Zase, mám 2 úrovně, můžu swipovat i po tom velkým displeji, pokud bych chtěl, popřípadě se tam propadnout přes ty přednastavený modrý tlačítka. Jo, je to úplně jednoduchý. Ještě bych vám rád ukázal, pokud já si kliknu na ten samotný štětec, tak jsou tady ještě stránky se samotným nastavením vlastně těch podnabídek. To znamená, v tomhle případě je to Adjustment Brush, na který stačí jenom kliknout a už vidíte, že se mě rozbalila stránka s funkcema přímo pro ten samotný štětec. Jo? A zase je důležitý zjistit, jaký vlastně funkce si tam chci přiřadit, jenom je najít v tom vyhledávači a přetáhnout si tu funkci do té stránky. V případě, že vám jedna stránka u toho štětce nestačí, kliknete na plusko a dostanete se vlastně potom do další stránky a můžete přiřadit další funkce, které potřebujete. Největší výhoda tady té konzolky je v tom, že se vám ty funkce mění pod rukama, aniž byste cokoliv vlastně dělali s prstama. Co to znamená? Například, když jsem v library, tak tímhle vlastně otočným knoflíkem já vybírám fotky. To znamená, že s ním jenom třeba točím doprava a posunu se na další a další a další, který jsem vyfotil. Když vlastně potom překliknu do developu, tak to stejné tlačítko má vlastně funkci expozice a já si můžu okamžitě vlastně kouknout na nějaký atributy té fotky a po případě podle toho se rychle rozhodnout, jestli ji chci potom nějak ohvězdičkovat, nebo s ní chci nějak dál pracovat, nebo jestli ji prostě zahodím do koše. To mi
přijde úplně super, že vlastně ta ruka je pořád ve stejné pozici a vy vlastně jenom koukáte na obrazovku a nemusíte hledat žádný klávesy, po případě cokoliv jiného na stole. Já se hrozně často setkávám s názorem, že já neumím editovat na ničem jiným než na myši a používám prostě klávesnici a myš, jsem na to už zvyklý a přes všechno ostatní prostě nejede vlak. Já to vždycky respektuju, ale říkám lidem, pokud jste se ve škole naučili psát, tak váš mozek se může naučit cokoliv. Je potřeba tomu dát vždycky 2 až 3 týdny, možná spíš 3 až 4, a prostě pilně s tím pracovat, soustředit se na to, netlačit a hlavně nedělat ty změny například ve svatební sezóně, protože potom byste si zbytečně jenom zavařili hlavu a nemohli jste se vlastně soustředit na to samotné editování. To znamená, já vždycky dělám změny mimo sezónu a vždycky si dávám prostor zhruba 1 měsíc na to, abych si zvykl a vlastně naučil ten svůj mozek si zapamatovat to, kam on šahá a jaký nástroje potom používá. A až po tom měsíci se mi vlastně začne to workflow zrychlovat, protože ten mozek si načítá vlastně ty stránky, které se opakují. Další super věcí na tom liveku je to, že jakmile narazím na cokoliv, co mi nevyhovuje, tak prostě jdu jednoduše do toho menu a tu funkci si vyměním. Například nechci expozici už tady na tom knoflíku, protože mám třeba delší prst a pohodlněji se mi otáčí tady na tom prostředí. Tak si to prostě prohodím, nebo teď jsem třeba zjistil, že krom prostě teploty potřebuji ovládat i tint, když si ladím jakoby fotku úplně na začátku, tak jsem si ten tint dal hnedka vlastně pod teplotu, jako pod barevnou teplotu fotky a zase začal jsem mi editovat daleko líp než předtím. To znamená, ta konzolka je kompletně nastavitelná, zatím jsem nenarazil nějaký omezení, myslím si, že umí i nějaký makra, to znamená, nemusí to být jenom klávesové zkratky, ale můžete si nahrát nějaký svoje makra složený z určitých kroků, který vám vlastně ten software zaznamená. Já jsem se ještě nedostal tak daleko po měsíci, ale myslím si, že to tam je uvedený v návodu a viděl jsem to tam. Jo? Takže nastavit se to dá jakkoliv a ta práce je s tím strašně příjemná. Další věc je ta velikost. Jo? Je to strašně lehký. A já teda edituju v zásadě doma na velkým počítači, ale úplně krásně si dovedu představit, že si vezmu nějaký malej, lehký noťas a zabalím si k tomu tuhle konzolku do nějaké prostě boční kapsy, protože když odděláte ten stojánek, tak je to fakt miniaturní, je to na USB-C, což je super, stačí to vypojit. A já bych si k tomu vzal ještě svůj starý, 5 roků starý tablet, je to ten úplně nejlevnější Pen & Touch, myslím, S-ková verze, který používám fakt 5 let, nic mu není, spotřeboval jsem možná 2 hroty a jediný co, tak mám vyškrtaný vlastně od té tušky jenom ten prostředek. Nicméně funguje a tyhle 2 věci bych si takhle zabalil krásně k noťasu do nějaké boční kapsičky, třeba s nějakou nabíječkou a můžete tradá odjet na druhou stranu světa a v podstatě vám zůstane to krásný vaše pracovní workflow z toho domácího pracovního stolu, kdekoliv budete potřebovat. To vidím jako fakt velkou výhodu a v podstatě největší plus té konzolky je v tom, že si ji můžete vždycky kompletně přeprogramovat tak, jak vy potřebujete, což je fakt super a na tohle, na té velké verzi nešlo až tak dobře, protože těch věcí, které tam šlo nastavit, bylo jenom pár a navíc některé ty tlačítka pro mě byly trošku nesmyslně rozházený a můj mozek ani za 3/4 roku si nebyl schopný zapamatovat, kde se ta různá funkce nachází. Protože na té klávesnici jich bylo prostě moc. Jo, tady jich mám prostě 10 a to mi na základ stačí a potom se různě propadám do úrovní, tak jak jsem si nastavil vlastně svůj Lightroom. Jo, je to úplně jednoduchý a myslím si, že ta investice okolo 7 000 se vám vrátí velice rychle na ušetřeným času. Ještě bych se rád zastavil u toho, proč jsem vlastně já pro svou editaci si vybral Loupdeck Live a nekoupil jsem si verzi CT, což je, myslím, že zkrátka Creative Tool. Já jsem viděl spoustu videí u kolegů nebo na YouTube a v podstatě od začátku jsem si chtěl koupit tuhle větší verzi, která je jednou tak drahá,
což by až tak nevadilo díky tomu, kolik to ušetří času, tak ta investice se fakt vyplatí, ale těsně předtím, vlastně než jsem si ji koupil, tak jsem se koukal, jak s ní vlastně ti makeři opravdu pracují a na co nejvíc mačkají. A zjistil jsem, že v podstatě jejich práce spočívá hlavně v té vrchní půlce té konzoly a tu spodní využívali spíš na video, popřípadě si tím měnili nějaký nástroje. A pak jsem se koukl do Lightroomu, kolik toho vlastně potřebuji jakoby programovat a zjistil jsem, že těch funkcí, které já si potřebuji nastavit, je tak málo, že mě úplně bohatě stačí tahle malá poloviční konzole, která stojí polovinu a hlavně se velice pohodlně dostanu prstama na všechny ty ovládací prvky. Protože na tom CTčku bych musel mít buď ruku položenou přes tu spodní polovinu, anebo bych se tam musel složitě nějakým způsobem dostávat jakoby přes tu spodní část. A to jsem nechtěl, protože já edituju třeba 8 hodin denně s nějakou hodinovou přestávkou, když dělám třeba svatby a potřebuju co největší komfort pro vlastně prsty a tak, aby se mi editovalo pohodlně. Z toho důvodu jsem těsně před nákupem verze CT zvolil v podstatě tuhle malou krabičku, která je naprosto dostatečná na to, aby se si perfektně naprogramovali a přizpůsobili svoje workflow pro editaci. Tak jo, jsme skoro na konci dnešního videa. Já jsem vám na začátku slíbil, že vám dám nějaký tipy ohledně Lightroomu, jak si ho nastavit tak, aby nedocházelo k zásekům, tak třeba jako u mě. Já fotím na R3, což je 42 megapixelový chip, a i když používám komprimovaný RAVy, tak velikost toho RAVu je pořád tak velká, že mě vlastně ten program nechodí plynule. Dokonce teď vlastně po aktualizaci na verzi 10 vidím takovýto točící kolečko. Ten program na několik sekund zamrzne a já vlastně jsem vůbec nevěděl, co s tím mám dělat, jo. Nebo když používám třeba hodně na fotce spot removal, tak se mi to taky seká a dochází tam k obrovským prodlevám, jo. Já jsem vlastně hledal možnosti, jak si ten program nastavit tak, aby k těm zásekům přestalo docházet. Možná, že to nastavení už znáte, možná, že to pro vás nebude nový, ale mě to zachránilo vlastně život. Já vlastně pracuju na iMacu 2020 a vůbec si nemyslím, že by to byl pomalý stroj. Já jsem ho doplnil na 40 GB RAM a třeba v DaVinci Resolve stříhám 4K videa naprosto plynule bez jediného problému. Jenom ten Lightroom prostě nechodí tak, jak bych potřeboval, a proto jsem vlastně hledal způsob, jak ho nastavit, aby k těm zásekům přestalo docházet. Celý ten trik spočívá v tom, zatrhnout při importu Build Smart Preview. To znamená, že krom originálních souborů se vám v Lightroomu nagenerují ještě smart preview, které se používají výhradně pro develop. A tím pádem je samotná editace daleko rychlejší. Tyhle DNGčka mají delší stranu, zhruba 2540 pixelů a neobsahují teda všechny detaily originální fotky. Nicméně ta originální fotka se nezahazuje a můžete ji kdykoliv použít. Samotný smart preview jsou vlastně určený pro offline editaci. To znamená, že když třeba editujete na notebooku a originální soubory máte na nějakým externím disku, tak ten, když odpojíte a necháte ho doma, můžete jít s notebookem kamkoliv, editovat vlastně ty smart preview a jakmile připojíte váš disk zpátky, tak se zase načtou ty originální soubory. Poslední věcí, kterou je potřeba udělat, je aktivovat tyhle smart preview pro develop. Stačí v nastavení jít do záložky Performance a tady zatrhnout Use Smart Preview instead of Originals for Image Editing. A vlastně v developu se potom přednostně tyto malé náhledy budou používat před tím velkým RAV souborem. To znamená, že samotná editace bude zhruba 10x rychlejší a všechno poběží vlastně naprosto plynule. Až do doby, než se vlastně v tom obrázku budete chtít prokliknout do nějakého detailu. Jakmile to uděláte, načte se originální vlastně RAV a ta práce se zpomalí potom na tu standardní rychlost. No a jsme na konci dnešního videa. Já se omlouvám, bylo to trošku dlouhý, těch technických věcí tam bylo taky docela dost. Doufám, že to aspoň někomu pomůže. Kdybyste se ještě na něco potřebovali zeptat, napište mi dolů do komentáře a já odpovím, jakmile to bude možný. No, mějte se a ať vám šla ve postprodukce a třeba zase někdy čau.